Tak, jak často honit? Piju kalina. Piju kalina, si zapil. Tráví čas tím, že vydává tohle. Lituju, fakt upřímně ho lituju. Přijde mi to jako absolutně bezvýchodná situace. Jako no, kluk teď... se dělí byl jako. Nebo co se dělí bylo? Jako, že vypadá, no, nebo, jako obličej, jako, že je namalovaný. No, ve obličeji, no. Musíme to probrat, no. Tak povídej. No, barakuda, no. Takže měsíc se sešel s měsícem a je měsíc srpen. A my jsme tady opět v klasické sestavě. Já. Shadow D. Richard Mokráš. A? Milan Bartoušek. Ahoj Milane. Ahoj kluci. Čau všichni. Ahoj kluci, jsem rád, že jsme se zase sešli tady. Tak jak se máme? Dobře. Při srpnu. Ty už seš jak čert. No. Jsem tě nepoznal na chodníku ani. No. A to se mi voloupala hlava. Tak tři vrstvy. Hmm. Kolik jich tam ještě máš? No to už, Já už jsem cítil fontanelu a ptal jsem se starý, jako kdy to zarůstá v 50. Starý si víš, tak, fontanela. No, to je takový to, jak mají malí děti, jak jim jak jo, nemají ta díra starostaj, taková. No, jo, ta díra v mozku, tak a už... už mi to tepalo znovu, jak jsem se jí ptal, tyhle, kdy mi to zaroste. A? Nejsou o tom... Těžko říct, nejsou o tom zprávy v tomhle věku, že? Ale cítil jsem to, prostě jako, no, spálil jsem si palici v Římě, no. Jsi byl v Římě? Jsi byl v Římě, no. Very nice, na Travis Scottovi. Na pláži. Hmm. A kdy jsi tam byl? V Římě nejsou minulý pláže. Minulý týden. A to bylo zrovna... Fiumicino. To bylo ono, podle mě. No, to bylo tam jsem nebyl. Tam byl bylo to sedmýho, to bylo. No nevím, to vůbec mě to nezajímá. Stejně jako Kanye West. Jsi ho mohl potkat v Římě, Kanyeho. No, tak to jsem nepotkal. Hmm. On tam chodí na zmrzlinu, tam chodí. Bosej tam chodil. Jo, jo. V ponožkách, ne? Ne, bosej. Úplně. Jo, jo. Nepotkal. Já taky začnu. Nepotkal. Ale dal jsem si takovou neapolskou pizzu, to byla fantastická. S takovýma těma nafouklýma okréma. To bylo něco Hmm. Snědl jsi ty okraje. No jasně, tak ty jako ty byly nejlepší. No, zalejvali jsme to hodně, viď? Vínečko. Víno. Limoncello. Peroni. Bíra. Kafe, viď? Kafíčko. Furt dokola. Jasně, jedno za druhým. Jedno tak. Za druhým. Ne, hele, byla pohoda. Jo? Pohoda, no. Já jsem v Itálii nikdy nebyl. Aha. Tak to je plot twist. Byl jsem v Řeznictví. Byl jsem v Řeznictví a tam to vypadalo jak v na výstavě. To bylo něco neuvěřitelné. Na výstavě masa. Na výstavě, vole, jako jídlo. To bylo skvělý. Potom jsem si představil, jak tady jdu... Progodaj. Někde, v Globusu. Ve Vršovicích do Řeznictví, víš, jako takový to klasický, jako kde mají ty věci. Tu nakrájenou Vysočinu a takhle. A to vlastně jsem jako... No, od té doby, co jsem se vrátil, jsem si ještě nekoupil salámek. Oni tady mají ty italské potraviny, ale je to hrozně drahý. Hrozně drahý, no. Ale tam jako, víš co, tam je to takový fakt jako, že... No, tam, když si dáš blbou housku s rajčatama, tak to chutná, vole, že už tam nechceš odjet, no. To je super, jako. A tak, no. A kafíče, bylo pohoda, no. A bylo dobrý, tyve, já jsem tam šel, tyve, jsme byli v nějakém baru, jsme pili piva, viď, a tak jsme koukali, tam někdo slavil nějaký narozeniny, tak nám dali dort a takhle, jako, že tam jsme, to bylo dobrý. A já jsem potom šel a říkám, tyve, že bych si dal nějakou grapu, jak mi tam něco nabízel. Vzal grapu, to jsem vzal ještě. A on říká, odkud jsi? A já říkám, z Česka. A on říká, já jsem si to myslel. Tam nikdo nepije grapu, že jo? Tam jsou celý malý pivo. My tam jeli velký, viď, grapy, vole, jo. No, bylo jako, to poznat. No tak, víš co, tak oni pijou málo, viď. Ty dáš... Proti nám. Ty dáš 8 kousků, jo. Dáš to. No. To nevím, ty. Co ty, Radku, jak se máš? Co je nový, jo? Co od minule? No. Ty vole, nic. A jak se máš? Jsem... Dobře. Tak jo. Jak se máš ty, Milane? Super, pracovně a učím se. Státnice se blíží, takže se tomu věnuju teď. Mám takový jako nadspaný dny, mám málo času teď. Mm.
To děkujeme, že jsi z nás udělal dneska čas. Proto taky musím za hodinu muset odejít. Vypadáš moc. Co? Vypadáš hodně udřený, jako. No, já jsem... Vypadá dobře? Jsem ospalý hodně teď třeba. Vypadáš fakt dobře. Si nepamatuju, když jsi jako... Naposledy, když jsi měl ten knír. Jsi jako dobře. Jo, tak to je tak... To je rok, no. No, to jsi zabil, kámo. To je rok. Já jsem vám dobře. Včera jsem přestal brát antidepresiva. To je taky dělám. Zase? Ne, takže úplně zase tady už, to tritiko jsem přestal brát. Včera, jo. Včera. Takže ještě dneska... Tak se nám položí tady. Ne, včera už jsem neměl. Včera už jsem neměl. Yes. No, jsi takový spocený. Co se z tebe potí ty srdky všechny? vem si ty, jak se tomu říká? A to nemáš abstiak, ne? Kapsle. Nemáš ne, abstiak? Ne, vole, na ruce, aby potítka. Potítka. Aby si mohl otírat čelo. Víš, proč se mi potí hlava? Protože já si myslím, že já jsem měl na něco alergii a mě se zavodnila hlava. A já jsem si, poslouchej, a já jsem si dneska vzal analergen, tak jako cvičně, jestli náhodou není to nějaká alergie. A začínáme splaskávat hlava a potí se mi brutálně čelo. To budeš mít obrovský abstiáky, to ti říkám, kup si potítka, desatery. Teďka budeš potit měsíc srdky, jako tritiko. Jsem bral jenom 75 mg. Ale ty jsi to žral jak chleba. Nežral jsem, žral jeden denně. No, teď jo. No, tak to jeden chleba denně, to je normální. Málo. Jeden pecen. Mi řekl, že to berou děti, takovýhle dávky. A tritiko je nahodno, jako. To, já jsem se zbudil a koukal jsem si na 3 filmy ještě. A ty máš nějaký zkušenosti s tím, Richard, ne? No jasně, já jsem miloval prášky na spaní, ale já jet něco... už jsem zapomněl, jak se jmenuje tritiko. To jedla moje stará. A to jsem si vzal a viděl jsem ještě 3 filmy. Jak jsem řekl, no, tak to je něco špatně. Slabý. Slabý, hrozně. Šel jsem. K doktorce, třeba jsem na spaní a tam mi dala něco a já už jsem zapomněl, jak se jmenuje. A pamatuju si, že jsem jel, měl jsem nějaký lidi v autě a říkal jsem si, už na to jebu. Usnul si. Už na to jebu, jdu domů. A teďka jsem měl zkušenost s tím tritikem, že vlastně jako čekám půl hodiny nic a za půl hodiny se něco dělo, jako by spadly mi oči a potom se mi zase otevřely. Tak si říkám, vemu si to teď už a dojedu akorát domů. Ale mezi tím mi něco přišlo ještě. Tak jsem vzal ještě borce asi 10 minut jako jízdy a nedojel jsem domů málem, kámo. Jako já jsem myslel, že tomu Fredovi budu muset říct, dobrý den. Víte, já jsem si vzal prášek na spaní a už se mi chce spát. Takže bohužel, chlape, vystupovat. Ale už jsem ho měl v autě. Já jsem fakt se neudržel, vole, v pruhu, jako to bylo vlastně Šel jsem, ale jak ono se to jmenovalo, tyhle? Ale to byly fakt jako geniální. Jako, já spím 5 hodin a tam jsem spal 10. A tam jsem spal 10 a tak úplně sny, víš co? Kámo, já když jsem poprvé si vzal to tritiko, tak jsem si ho shodou náhod ještě vzal s 0,50 Neurolem dohromady a usnul jsem za 15 minut a probudil jsem se za 18 hodin po postavě. Že jsem spal tak tvrdě. Od sebe. No, já jsem to psal. Tak to je skvělý přiznání, že jsem psal, konečně tady máme přiznání. Že jsem spal tak tvrdě, že prostě normálně. A 0,5 Neurole, to je taková pohoda, no. To je takový... Já jsem to měl poprvé, jako takhle tu kombinaci a to fakt. Ale třeba nedávno jsem si vzal tritiko a 0,5 a nemusel jsem ani. Že po tom roce už ta no, to tolerance otupíš, je brutální, no. Pamatuju si, promiň, jak jsem to říkal terapeutovi, že jsem se probudil, bo on mi říká, to už bylo moc. To už bylo přes čáru. To už bylo. A ty jsi to přestal brát, protože už se cítíš dobře? Ne, protože, no jasně, protože stejně mi to nepomáhalo na to spaní už. A já jsem měl to, co jsem měl předepsaný a říkal jsem si, že další už se nenech. Hele, tak hoši, my jsme tady s Milanem si udělali takovou speciální, jsme přichystali catering, Popstar Tea. Nedá se to sehnat. V podstatě. Milan objel Alberty. No dneska jsem byl asi ve třech. Je to Kellinův iced tea. Kellina máme rádi tady. Nechcete radši ten vychlazený? Já jo. My jsme jich koupili hodně, abyste měli pro děti domů potom ještě. Proč máme Kellina rádi? Proč pro děti? To byl vtip? Jo, takhle. Nebo jako já ho mám docela rád. Já nějak zvlášť. Nebo prostě to není úplně láska. Jako, nebo... No právě. Ale jeho tý bychom mohli ochutnat. No. Tak jsem si říkal, že bychom mohli ochutnat tý, protože mě to přijde mega cool, že udělal tohle. A to je čaj teda? To je iced tea normálně. Ono totiž je tady vanilka. No, vyrábí to někde nějaká fabrika. Já jsem se nechal nachytat
Milan byl zklamaný, že to chutná jako iced tea. Prostě. Já jsem myslel, že to bude chutnat jako jinak nějak. Tenhle čaj je opravdový kalin. Cože to tam je? To tam je, no, takový divný. Trošku. To je jako když piješ kalina. To je fakt napsaný, tenhle čaj je opravdový kalin. Opravdový kalin. Podíval se na vyvážení chutě a designu jedinečného obalu. Takže teď poznáme, jak chutná kalin. No to já nechci. Vám to mě tam nechutná ta vanilka, ale jinak je to normální. Není cítit. Je, na konci vůbec má takový ocásek. No, vůbec. Má. Čekaj, já s tím vyfotím Richarda a to dám na Instagram. No to nechci právě. Proč ne? No tak dobře. Piju kalina. Piju kalina, si zapiju. Počkej, ale chyť to nějak, ať to je vidět, že to máš v ruce. No tak jo. Dám na Instagram, lidi to budou milovat. Vanilku necítím vůbec. No já taky ne, vůbec. Na konci, takový ocásek. Ne, ani na konci jsem jí necítil. Ani na konci. Kalinův ocásek takový, vanilkový. No, tak mě to přijde cool, mě to reálně taková jako nová věc úplně. Že já vím, že v zahraničí se tady ty věci dělají dost, že někdo udělá nějaký takovouhle věc jako merch. Já nebo jako Kalina, ne-merch. Vole, Kalina s těma baňkama, jak postupně přidává broskve a vanilku. Takhle víš co, v tom bílej plášť. Jo, s těma brejle, přesně, brejle. Takhle má takový ten zápisník na takových těch deskách, jo, tam zapisuje. A jsou tam takový ty zářivky jenom. Mm. A proč tam není napsáno Kalin někde? Nevím. No, malým, no. Je tam psaný Popstar Team. Kde? Popstar se jmenuje ta deska, co vydal. No ale Popstar je jako takový no, jako defaultní to. No, no nevím. Jako... A mně to přijde cool, mně se to líbí. Sice je to chutná jako úplně normální iced tea, ale ten... je to úplně normální. Že to není jako speciální tou chutí, že nemáš důvod si to koupit znovu. A samozřejmě tohle není placená spolupráce. Já jsem měl iced tea jako... Myslím, že nás moc nemusí, kluci. Já měl dneska Nestý a bylo mnohem lepší, bylo mnohem sladší. Jako. No právě, no. Víc cukru. Jako já... Víc cukru, no. Jako není to špatný. No není, špatný jako, to není, ale... Ale iced tea jako, víš co, kdyby udělal Kulajdu, tak to bychom se tady mohli pobavit dlouze. Popstar Kulajdu, jo. Popstar Kulajdu. Jako a to bych si dal, tyhle, to bych si dal. No, jo? Já taky. Já vůbec nevím, proč jako jdou do těch jako... Dáš si tomu pět piv? Věcí, kde nemůžeš nic zkazit. Ať udělaj fakt... Vývar. Něco originální. Vývar. Segedin nebo tyhle. Kulajdu. Pak se budem bavit. Se grím po Kelinovsku. No, ten umí moldavský nějaký. Je Moldavie. Já? Ale kluci, poslouchali jste toho Nick Tenda s tím bohužel, dobarem? Já bohužel teda, jako musím říct. Já, jo. Ale jo. Já taky, no. Chceme o tom něco říct teda? Mně se to teda docela líbilo, musím jo? Říct. Mm. Poslouchal jsem to několikrát. Líbí se mi, hlavně to teda musím vypíchnout, ty beaty. Mm-hmm. Ty se mi líbí fakt hodně. A myslím si, že Nobody Listen je borec, fakt jako za mě hodně dobrý beaty a moc se mi nelíbili hosti, ta Annette X se mi teda moc nelíbí a ty Slováci mě tam taky nějak nebrali, Petek asi mi líbil, mně se prostě klasicky líbí. Mně se to docela líbí ta deska teda, mně se to docela líbí a překvapilo mě to a bavilo mě to. OK. Takže... Za mě dobrý, no. Beaty teda, se musím říct, že jsou dobrý. To dělal Nobody Listen celý, nebo? Celý. To musím říct teda, že... Fakt originální dám takový. Dám ty, jako dám těch hrozně moc vychlazených Popstar čajů za to, když mi seženeš instrumentálky jenom. To bych si tak chtěl... jo. No, to by jako to by se dalo poslouchat. Ty jako... mě bavili, to je, a jako atmosféry jako skvělá, jakoby takový až hypnotický, atmosférický věci, super. Hosti, no, jak se jmenuje, ta Annette X, to je ta holka, co tam říká, že svět se točí no, kolem. No, jo, to ono, no. To mě moc... No, to je samozřejmě, já mám dojem, že tyhle ty lidi si tohleto doopravdy jakoby myslí, no. Jako, že takhle to funguje na světě. PTK, ten tam taky jako zaujal, to mi, ale nebyla to nejlepší jako verze, forma, který jsem od něj slyšel. Který jsem od něj slyšel, má lepší, jako samozřejmě. Ale musím teda říct, že jsem to zastavil asi po 5 songách. Jako. Mám to ve škatulce, opravdu mě to bolelo víc než kdy jindy. Jo? Ty tvoje věci, co mi posíláš. Myslím si, že Nick Tendo na této desce, na tom vzorku 5 songů, dokonale splňuje
když o někom řekne, že je dítě prázdnoty. Absolutně bezdůvodná deska. Ne vůbec, jako kdyby to vydal... No, liricky, jako jo. No ještě, že vyšla v létě. Ten, je, to, taky... je to strašně prázdný. Úplně jako... au, ty vole, fakt mě to bolelo. Jako myslím si, že ten člověk vnitřně někde, ty vole, až jednou, vole, si tohle to poslechne, opravdu, a zjistí, jako, co udělal, a dojde mu to, jakoby, dojde mu to do těch buněk, vole, který prostě jako do toho citlivého nějakého člověka, do toho lidství, tak jako prostě odchází prostě jako... Tak ono to asi nemělo být nějak jako liricky nějak jako extra tam, jako přenosný nějakou informací. Ale to není nic. Jako, jako je to takový trochu prázdnější. Jediný, no, to je jediný jako nejmoudřejší věc, kterou jsem slyšel, že vášeň je silnější než rozum. Mm-hmm. Jo, a to jsem slyšel vole ve třetím songu. Zbytek bylo jako... hele, já jsem chtěl říct jednu věc. Jo. Pokud není to žádný velký přiznání. Já už nechci poslouchat tyhle věci. Jo? Vážně ne, už to nebudu dělat. Až mi zase něco pošleš a bude to tohle, tak já příště nepřijdu. Ale až... to je v pohodě. Můžeš ke mně přijít a říct, ne, že ne, jsi tohle neposlech. Mě už tohle vadí. Mě už tohle fakt... Jako ale... mě tyhle ty lidi přijdou, že vlastně... že by bylo lepší, kdyby si je ten Nobody Listen, vole, jakoby nasamploval nějaký jakoby prostě výkřiky, jako prostě jaký ty cuts, jak byly na deskách no, dřív. No. Jako. NPC stream prostě. A potom to tam někde, vole, prostě jakoby domrskal, vole, podle nějaký, vole, barvy hlasu a takhle. Ne, kam, úplně... mě to taky napadlo, že by se měl začít NPC rap. Tohle je fakt šílené. To ne, mě tohle... poskládat. To začne dělat někdo, kámo, určitě. Já ho lituju, toho, jako Nick Tenda v podstatě lituju. Mě ten člověk přijde líto, že je tam, kde je, že vlastně on vydává jako hudbu, jako, že tráví čas tím, že vydává tohle. Lituju ho, fakt upřímně ho lituju. Přijde mi to jako absolutně bezvýchodná situace. Zároveň si uvědomuji, že vlastně tyhle lidi dělají tohleto, protože jejich fanoušci chtějí tohleto. A žijou v takový symbioze, kdy vlastně si navzájem vyhovujou, jako jo. Hmm. Ale mně to přijde, nevím, mě to děsí, jako. A tady ta deska trochu zapadla, ne, jsi chtěl říct. Ne, já jsem chtěl říct, že... Ale zapadla trochu, ne? Asi jo, no, tak ono jako všechno teď v podstatě zapadá. No, tak je léto prostě. Ale chtěl jsem říct, že chápu jakoby ten tvůj pocit z toho a je zajímavý třeba to na tom, že oni říkali v jednom rozhovoru, že ta deska vůbec vznikla, takže to vymyslel Izomandias. Hmm. A že jim řekl, hele, já tady mám v létě jim prostě... Za úkol. No. No, on jim řekl, já tady mám v létě prostě Lockno. Čas slot. Na release. Je třeba něco vydat. Je třeba něco vydat. To mi na tom taky vadilo, když jsem to jako slyšel, jak jsem to pak nechtěl poslouchat. Takže je to na tom trošku slyšet, bych řekl. Tohle se nemělo stát, jako... No. jako podle mě, jako je to smůla. Jako, nevím, jako řekne ti boss v brejlích, musíš to vydat. Ty jdeš, vydáš to, splníš úkol, ale vlastně jako proč? No, abys udělal prachy prostě, no. No, prachy uděláš, peníze. No určitě prachy uděláš. Come on, jako. A když jsem to slyšel poprvé, tak jsem měl taky jako i ten pocit, tyhle, to je zase to samý, tam nic není, je to prostě furt takový... No se samý to není, je to jiný. Mně to přijde furt to samý, jako že přesně říkají pičiny no, o ničem, tam, já jsem jo, jo. Prostě... Deli a já jsem edikt a já hele, ten drap prostě jako fetru a nic tam není. Ale potom jsem to tam jakoby odpustil a říkám, ty vole, mě to úplně s*** to poslouchat, to je nějaký divný. Tak jsem si to poslechl po cestě z práce, už jsem trošičku jako si to pamatoval, jak mi to přišlo příjemnější, pak znova a pak asi po čtvrtý už jsem si říkal, že se mi některé věci začaly líbit. Hmm. A po pátý už se mi líbily další věci, ale poprvé se mi to taky nelíbilo. Takže možná, že je potřeba prostě tomu dát víc času. Pak jsem si taky uvědomil, že když jsem byl já mladší, tak mi bylo úplně jedno, o čem ten rap je. Úplně. Mm. Já jsem to ani, mě to nezajímalo a dokonce jsem ani nechtěl, aby to o něčem bylo. Já jsem jenom poslouchal flow, jakoby. Jasně. Takže si myslím, že to teoreticky jako my nejsme schopní poslouchat, protože nás to a jako tím pádem štve. Je to pro lidi do 15 let. No, já jsem takhle měl do 15 let. 20 let bych řekl. No. Jako mně se do 15 let, no. Líbilo úplně všechno. Všechen český rap, úplně všechen. Kdo tohle to poslouchal?
Kde, ale... kde udělají ty prachy? No mně přijde, že, mně přijde, že tuhle konkrétní desku neposlouchá moc nikdo. Teda. A tak obecně jako. Že? Obecně, jako jenom obecně, kdo poslouchá. 20 letý. Jako milion plus poslouchá fakt hodně lidí, prostě no, starý. Jako třeba devátá třída, prvák, druhák na střední, si myslím, že tady to poslouchá. Ne, milion plus poslouchá, jako Nick Tenda poslouchá hodně, to nejde říct věkovou. Ale tak to je prostě, řekl, je to mainstream. Do 20 let. Je to mainstream. Nejvíc bude samozřejmě teenagery, ale je to mainstream. Když půjdeš na koncert, tak tam budeš mít celý rodiny klidně. Hmm. Ten, vlastně ten Nick Tendo dělá vlastně to, co udělali předtím PSA a všichni tyhle ty lidi a všichni ty ostatní jako lidi, co tady byli, nechali se ukolébat jako podle mě tou slávou a vlastně si myslí, že už můžu, že svět se točí kolem nich a můžou vydat úplně cokoliv. Nemají vůbec žádnou motivaci se jako podle mě jakoby posouvat, ale jako tak, aby to poznal někdo jiný, kromě nich, vole, ještě, jako jo. Že abys to poznal ty třeba, nebo jo. Já, vole, jako jo. Mě to, jasně, no. To prostě se neposunuje nikam, to se posunuje třeba o milimetr tam zpátky, to ani nepoznáš, prostě jako, on třeba něco prožívá, jo, ale jsou to takový, jako delíry a prostě, abstiáky, nějaký ups and downs. A neumí to třeba moc říct, a neumí to říct, jo. Jako bez talentu, mi přijde jo. Bez talentu ten člověk. Má dobrou jako, flow, to, ta flow to je dobrá, to kňourání, to, jak si vymyslel, to je skvělý. Ale to vlastně taky líbí, obsahově, vole, jako... A vypadá výborně teda. No a jo. Dokáže strhnout prostě dav, že jo. Já jsem byl na jeho koncertě a propadl jsem tomu taky. Jo. Fakt se mi to líbilo. A tak mu vypadá kreslený, že jo. Jo, nějaká anime postavička. Vypadá, jak když tam máš Spidermana. Jo, fakt. Mě třeba, nebo ty si chtěl něco říct? No akorát ty texty, prostě by to chtělo malinko někam posunout, ale já si myslím, že on prostě jako hodně. Já bych řekl, že fakt hodně a že prostě pak se opakuje a nemá moc jako co tam dát a to možná, že právě ta prázdnota je to, co se tam snaží i dát, jako jo. Ale ne, on tam třeba řekl, že to volání o pomoc, bys řekl. Možná jako takový komerční volání o pomoc. On, jako by si to, on si v tom libuje, podle mě. Jo. Že je to takový jeho téma. Jako chce je to jeho téma, no. Chce být oběť. Oběť, no, jako. Já nevím, jestli oběť, ale nevím. Spíš jako, on tam třeba říká, mám v hlavě chaos, v mý hlavě je válka. Jo, jo. A pak říká, chtěl jsem tohle dát na papír, aby to někomu pomohlo a říkám, to no, vůbec nerozumím. Mě hrozně na něm vadí, že on jako chce něco říct třeba na tom tracku, ale nehodí se mu to tam a začne ohýbat ty slova a i tu stavbu věty dává tak, jako aby mu to vyšlo, ale pak to vůbec nedává smysl, ta věta. Že on třeba tam říká, fakt super sober bait a pak tam říká nějakou další větu o nějakou, to tam jakoby nevyjde, víš? Bait sober, jakože, že to prohodil ty slova a nepasuje to tam jakoby. No já jsem zjistil, že on říká, že on vlastně řekne deja vu a potom řekne hlavu. Místo deja vu. Tohle mi ale třeba Milana nevadí, jak to prohazuje. Jo. To se mi docela líbí. To dělal. To mě baví docela. No ale tady je to takový právě, že to jako, že to nefunguje moc. Pro mě třeba. Já chápu, že to někdo jako mění a to mě nevadí. Já bych nevadí, si ale trošku jako chtěl na starý kolena z těch tracků vždycky odníst jako malou jako nějakou myšlenku a v hodně z nich není nic. Bohužel. Jo. Třeba jsem edikt, tak to mi přišlo, ty vole, kucí. Jo, tohle je blbost. Ale ty ostatní jako zase, mě to fakt docela bavilo. Může 15-letý věkový rozdíl fungovat ve vztahu? Já si myslím, že ne. Jo? Já myslím, že jo. To je hodně, ale. Tak jako když je 70 a 55. Já mám čověče, první žena, ta byla o rok mladší než já a tam ty byly o 13. A nevyšlo to. Všechny jako jo. V obě. Hustý. Co mám děti. No a to asi to nemůže fungovat, ještě je 12 a 27. To funguje blbě. No, to je blbost, to je jasný. Ale potom, když ti je prostě 40, nebo jako 40 a 25, tak si myslím, že to může fungovat trochu lépe. A když ti je 45 a 30, tak to funguje už úplně normálně. Jo, já bych taky řekl. No, kluci jsou, se říká, když spolu chodí dva lidi, kterým je 20, a jsou to třeba nevím, ze střední lidi, tak vždycky ta žena je trochu, jako už, ta už může rodit, že jo, když to ten muž, ten ještě jakoby v podstatě dítě. Zůstává básníkem. Ano. Takže já myslím, že to jako může to fungovat, samozřejmě záleží na té konkrétní situaci. No. Jako, jestli si sednete v těch spoustě věcí, ale jako ten věk je jako furt jenom číslo úplně jako
ve vztazích, ve vnímání sebe, nevím, může to fungovat i v obráceně, ti 30, Bůh ti je 45, jako, jako je to úplně jedno. Já bych taky řekl, že to není tak strašný. Když je to láska, tak jako prostě to funguje. Tady ten takový nějaký docela je v pohodě se vrátit. Je v pohodě vrátit se po dvou letech ke svojí ex, když si spolu rozumíte. No to je nejlepší nápad. Přesně, samozřejmě. Tak. Já jsem to já tvrdím celou dobu. Ten jsem taky líbil. To já už jsem dělal 5krát. Hele, vždycky jsem chodil se stejnýma holkama. Se stejnýma holkama několikrát. Jo, je to dobrý nápad vždy, protože prostě nemusíš si nic vysvětlovat, nemusíš se nikomu představovat, říkat, proč jsi tam, kde jsi, proč je ona tam, kde je, nebo co jsi tenkrát dělal, když. Všichni už to vědí, takže come on. Jako a není to, že si nesete to závažíčko z té minulosti? Není, to už víte. Tak jako, po dvou letech se to může už trošku. To se tak jako gumuje, to se tak jakoby stírá, ty už vidíš jenom ty hezčí věci. Taky si myslí, vlastně už nemyslí, že ty ponožky, který si nechával někde u postele, že to bylo kvůli tomu, že jí nenávidíš, ty vole, víš, jako tyhle ty věci. Protože mezi tím to dělali i ostatní chlapi. Dělali to ostatní ještě hůř, frér prděl, ty vole, co ty si schodil vždycky prdou na balkon, prděl v posteli a ještě se u toho smál, ty vole. Jo, takže prostě jako za mě určitě jako v pohodě. Co si myslíte o kamarádství s výhodama, píše slečna? Nebrat. To bude docela jednoznačná. A to už jsme i říkali, že jo, myslím. Vlastně to jsme odpovídali. Takže vy jste nikdy nespali jen tak s holkou? Já jednou a nefungoval to vůbec. Takže ty jsi spal jenom s holkama, s kterýma jsi chodil? No, nebo ze kterýma mám děti. Nefunguje to, podle mě to vůbec nefunguje, já to necítím, vlastně je to prostě jako když si přehrabuješ masem v regálu, počkej, ne, to ještě pod tím, o 3 dny další spotřeba. No, jako fakt, ne, to vůbec nefunguje, to není, jako to není, to je špatně. Že je to jako, že je ti z toho hůř pak. Ty si cítíš ještě hůř. To je takový divný, no. Takový... Ne, jako, že by za toho ani nešel, kdyby si třeba ti nebyla sympatická ta holka a pak jako začneš něco cítit. To je něco jiného, to je něco jiného. Já nejdřív cítím. No jasný, no. Ale... kamarádství s výhodama, to je něco jiného. Tom bys neměl nic cítit. No právě, no. Protože ve chvíli, kdy cítíš, že to není kamarádství s výhodama, ale vztah. No. Ale jakože, no tak dneska, nebo každý úterý, nebo fuck, jako tohle je degradace prostě úplně jako poezie v tobě. Mm. Jo, to je prostě, ale ať se to dělá, jako, jestli si myslíš, že to je cesta, tak to dělá každý. Mm. Nikdo tady nevyrábí prostě vztahy rodiny, to je zdlouhavý. Ale všichni takhle prostě jako na nečisto. Jako. Mně to přijde prostě úplně trapný. Jako. Tak, jak často honit? Furt, prosím. Furt? Furt? Já si myslím taky každý den prostě. No, prostě furt. No. A dává si studený sprchy na koule. Tak, to říkal nedávno Hranáč. Jo? Hustý. Takže honit furt prostě. No. No, nebo skoro furt. Polofurt. No. Do polofurta. Dobře, děkuju. Co je poradna? Kdo je nejzajímavější člověk v roce 2023? Tak ne, to není poradna, to je dotaz. Asi, jo. To není poradna. Není. Poradna je, když někdo prosí o radu. Jo, o radu. Že má problém. No, to jasný. Je poradna. Okay. Tak, chci se někomu svěřit, ale nevím komu, protože tak všichni mý kamarádi by se mi vysmáli. Tak, no, tak to jsme my? To jsme my? A to je celý, jako jo. To je ono, no. To je jenom takový... A tam není to svěření, teda. No není, no. Aha, to je nejhorší, no. Není, je, ale příště tam bude. Jmenuje se Tom Kkt. Takže... Hele, kokůtku, zapamatuj, to. Zapamatujme si ho a příště... Hele, buď příště... tady, anebo prostě my se church. Zkusíme. Tak. Na kolena. Na kolena. A tady na kolena předává taky. Já si představuju, že ty lidi, když to píšou, Intellect, tak to píšou na kolenou. Ať to píšou na koleno. Není, já mám tenhle. Ten jsem vypil. Jo, ten jsem vypil. Ten jsem vypil můj. To máme... Já se tam podíval. To máme stejný pocit na pusince. Mám něco vybrat, Láďo. Počkej. Cítíme stejného kalina, jo? Stejného kalina. To je... A to docela dobrý. Co mi to chutná? Takový nemoc přesladený. Proč jsi koupil 9?
8. Já jsem jich koupil 8 a vy jste měli každý 2. Jeden na podcast a druhý domů. Proč? Já už opiju. Ten druhej. To taky není doporadné, je to taková, proč je postavené systém proti otcu, když se rozvádíte, chlapakem platí. Ještě jednou. Proč je postavený systém proti otcům, když se rozvádíte, chlapakem platí? To třeba není pravda, já jsem bydlel s tátou. To je jaký sporný, jako dneska to... Dřív to bylo... Ne, před 20 lety už jsem bydlel s tátou. No, já jsem vyrůstal s mámou a to bylo, za komunistů to bylo brutálnější, než je to teď. Dneska jako ty muži dostávají šanci, jako pokud jsi úplný idiot. Jako. Hlavně být dostat to k soudu, tak to, je, to znamená, že jsi idiot. Hmm. Jo. No, nebo že jeden z nich je idiot. No. No, může to být ta ženská. Může to být, no, ale prostě furt jako stala se nějaká chyba. Jsem četl teďkon, že noví otci tráví s dětma nějak o 30% víc času než před x lety, že jako se teď tátové vohodí. Takže to je kolik? 40%? Já nevím. Ale tady je dobrá, píše slečna. Je v pohodě rok v kuse svého přítele prosit, aby se nebavil s holkou, která po něm očividně jede, ale on říká, že ne a že je to jenom kamarádka, dost mě to trápí a nevím, jak už mu to mám domluvit. Čo, to by mě sr... teda. Mám pocit, že je mu přednější ona než moje pocity. No tak to je problém. To není, to není dobrý. To by mě To je normálně na to rozchod. To je velký problém, no. Hele, je to, jako je to šílený. Nefér, no. Jako je to nefér. Je to hrozný. A to je docela trpělivá rok, jako no, to vydržel, no. Jak 3 dny třeba. To není v pohodě vůbec. No možná ani ne, bo. Spíš jako já bych vydržel tak hodinu. No. No, co na to říct, no, tak evidentně to je... Jemu přednější, no. To je evidentně jemu je přednější. Ano, to je evidentně. Že se mu líbí asi ta pozornost. No. Od té holky. No. A dneska jsou blbci, dneska není žádný gentleman. Žádný elegání nejsou. Málo. Jsou. Málo. A co, víš co, to jsou otázky, vi. To je otázka, no. Hmm. No je blbý, že on, jakoby, že on upřednostňuje tu pozornost od té holky na úkor důvěry té svojí holky. No. Ne, že upřednostňuje to, že se s ní chce bavit i přes tu její bolest. Zamiluju se do každého kluka, co mi dá pozornost. Co s tím mám dělat, pos? No tak to je jasný, protože máš daddy issues. Protože se ti nevěnoval táta. Takže musíš jít na terapie a budeš s tím bojovat celý život a nikdy se to kompletně nevyřeší, jenom se to může trošičku zlepšit a ty s tím budeš mít extrémní práci úplně celý život. Tak takhle jako on jsme se my dva nikomu nikdy nevysmívali. No, to je... Jo, veď? To není vysměch, když to pravda. Ty jsi dal bídu, ty vole, bídu, ty vole, tak to se zhroutí. Ty to, ale tohle hrozně. Je pravda. To, no to je to pravda. Je to pravda, ale... To je realita. Může to být pravda. To je realita. Tady to. Tohle je realita, ale to se dá říct taky jako, jako člověk. To neumí, ale... Ty jsi mi to řekl v pohodě. Ty nejsi ne. Karel Hermann ne. Frank, ty vole. Válka skončila. Víš o tom? Řekl jsem jí to no, v pohodě. Mohl bys být trošku citlivější. Nemluv přes sebe, prosím. Ona ti tady na kolenou tě poprosila. A ty jsi vole prostě poslal do... Já jsem jí řekl, co s tím, že musí na terapie. Já nevím, co máme, hoši dneska. Bezcitný, jako on je bezcitný. Po těch lékách, všimli jste si? On no, dřív se to třeba rozpakal. Když jsi hladil botu, tak se třeba jako měl slzličky. Nic, už je úplně bezcitný. Jako. Ale on to, on umí v oboje. Umíš být i hodný, umíš být i já jsem to, ale já jsem tam neřekl vůbec nic špatného. Ale jsme tady na tebe 3. Neřekl, no, ale nemusel to říkat. Ten on na nás dá žalobu, ty vole, pozor na něj. Celý život prášky, jdi na terapii, všechno špatně. A nikdy se to nezlepší. Nikdy se to nezlepší. Naschle, další. Řekl jsem, že se to zlepší, ale nikdy se to úplně nevyřeší. Hele, je to, jo, je tady, to vážná situace, jo, držíme pán, sliše palce. Hoši, tady ty píše. Doktor. Hoši, jde milovat víckrát, jsem po prvním rozchodu a přijde mi, že už nikdy nedokážu milovat jiného člověka. Tady nejzkušenější, nejvíc vztahu, nejdelší. Můžeš milovat furt? Furt, celý život je láska. Jako Italové mají rádi fotbal. A ona říká, že je po prvním ale člověka stavu. Jako. Ale no jasně, teď Italové milují víc stavu. Fotbal než člověka. To je ta láska. Po tom prvním vztahu je to vždycky jako strašně katastrofální stav, že jo? Že no, se cítí, že to už nikdy nebude jako dřív. Já jsem to měl teda úplně po každém rozchodu takhle katastrofální. No jasně, nejenom to, po tom to prvním. Se nikdy nezlepší, no. Jako. To prostě je vstála emoce. Nerozcházej se.
radím těm lidem, kteří se s někým rozcházejí, příště se nerozcházejí, buď chytřejší. Také to funguje. Potom nebude tyhle ty smutky, tyhle ty otázky, tyhle ty vole spotřeba léku. Ale je možnost, že se znova zamiluješ. Jestli je ta možnost. Určitě je pravděpodobnost. To je každou vteřinu. Pravděpodobnost, že se znovu zamiluješ po prvním je vztahu 100%. Je 100%. 100% v podstatě. No. Takže ty jsme udělali radost. Úsměv no, to bylo lepší. Tamta, a budeš se ještě jednou omluvil. Tyhle jsme dali naději, aspoň. Tam nemá. Tam už nemá. Ta už tak napíše doma to, napíše zase příště. A napíše tam, jak se rozplete. Hoši, nemluv se před sebe, prosím. Jak se zachovat, když mě ignoruje holka? Ignorovat jí taky. ty to s tebou zahýbalo teď úplně. Když mě ignoruje holka, ty já už si to vemu radši. Jako ignoruje... Tak si to vem? Vemu. Já nevím, ty jo. Ignoruje, tak to je takový jako celkem jasný, no. Když tě ignoruje, když tak ignoruje, když ignoruje, tak si mi nic neuděláš. No, to je konec. Taky napiš znova. Jako můžeš jí zkusit taky ignorovat. A teoreticky si to hrála, tak se může stát, že se to obrátí ty karty. Ale jestli ne, tak je to jasné. No. A některým lidem třeba vadí, že ty lidi ti to neřeknou, že tě prostě jenom ignorují. Že ti neřeknou. Ano. Ahoj Radku. Já tě ignoruji. Přestávám se s tebou bavit. A tady jsou důvody. Ano. Jenomže to skoro nikdo nedělá, že jo? Nedělá. Protože je to nepříjemný a museli by nad tím přemýšlet. Nemáš tu povinnost. A nemáš tu povinnost máš vůbec. Povinnost, a to třeba i na těch rozchodech je jedna z těch nejhorších věcí. Že nevíš pravdu. Že ty nevíš nikdy přesně celý ten vlastně příběh, že jo? Celou pravdu. Někdy třeba to nevíš a je to nepříjemný. No. No většinou to podle mě nevíš. Tak když ti to řekne, rozcházím se kvůli tomu a tomu, tak to víš, nebo když no ale když pak, si to stejně, posereš, pak si stejně tak... říkáš jako no ale ještě no, tak ona, tam budou důvody. No musíš si to v hlavě uspořádat sám, to je nepříjemný no, na tom, no, jsi sám se svýma myšlenkama. Ona ti jaký může říct jenom něco, že jo? No jasně, aby to nebolelo a tak. Ale mám tady... Co jsi pro nás přichystal? To je neuvěřitelný. To chci odpovědět takým žertem, ne? Ale spíš nejdřív jako... nám to řekni taky. Nemám žádnou motivaci, žádné potěšení, nemám cíl, nějaká pomoc, prosím, děkuji. Poslechni si album Nichtenda, ten je na tom stejně. Možná pak dostaneš chuť do života. Existují kluci, kteří by mě přijali do vztahu... Počkej, jakožto, to už bylo... To je konec, to už bych se nevěnoval tomu. To je prostě nic, nevím, příště. Existují kluci, kteří by mě přijali do vztahu jakožto tlustou holku? Jasně. Já myslím, že jo. Ne, to je... Víš co... Nadváhu má strašně moc lidí, nebo nadváhu. Já nevím, jak jsi tlustá. Jo, když o sobě říká, že jsi tlustá. No, tady je problém, to ještě, tvrdí, tady je problém ještě v jedné věci, jo, protože existují kluci, kteří by mě přijali do vztahu jakožto tlustou holku a teď nevíme, jestli to nepíše náhodou kluk. Nepíše to holka, když to tam je napsané jméno. No, yes, jo, je tam nějaká holka. No. To nečti to jméno. Hele, já myslím, že tohle to je v pohodě. Jako existují. Určitě ano. Je tady, hele, minimálně. Abych začal, je tady spousta Nigerijců, kteří potřebují doklady Evropské unie. Pokud jsi tlustá kadeřnice, tak si myslím, že spousta. Je vyhráno. Je vyhráno. Pokud nechceš jakoby organizovanou svatbu a chceš prostě, tak musíš hledat, no, prostě každý máme rád něco. Nevím, jak je velký ten zadek, jestli je takovejhle, nebo je takovejhle, nebo jak ty lidi... Ale já myslím, že to jako není nic. Někdo si má vzít léky. Nebo někdo na trénink. 10 minut a jdu trénovat. Není to nic hroznýho. Jako, víš co, tohle to, když se člověk cítí jako by prostě hezky, tak si myslím, že to je důležitý. Já jako, si myslím, že o tom to je hlavně. Že to není o té váze, ani to moc není o tom, jak ten člověk vypadá, ale spíš o tom, jak se fakt cítí v té kůži, protože... Všichni jsme tlustí. Já jí ukážu břicho klidně. Já ne, ale jakože můžeš být i hubenej a prostě mít se sebou fakt problém. Jako to není to důležitý vůbec. Jo, že samozřejmě ta společnost tě nutí k tomu, abys byl hubenej a měl velký pisky a bílý zuby a já nevím. Rty jsi chtěl byl, říct. No, si myslel, abys, nebo dole to můžu být taky nafouknutější. Ale víš co, tohle to prostě s tím nic neuděláme tady. No, to, s tím se člověk musí poprat sám. Existují ty lidi, určitě. Určitě. Chtějte. Chtějte. Jo, takhle. No, musíme to probrat, no. Tak povídej. No, barakuda, no. Sergej B.
Sergi B. Samozřejmě bylo to i v dotazech. Tak ano. Vlastně dalo by se říct, že on je teďka v podstatě tvůj oblíbený rapper, protože minule si ho tady vychvaloval. Mě to bavilo jako nejvíc tady z těch lidí, co teďka, co tady musím poslouchat. Musím. Mě nutí. A tak jsme tam tady od toho, abychom... Já tě nenutím. Jsme se trošku vzdělali, že jo? Abstinent mě nutí. Nás to jako toto je, jsou věci, které jako bych si dokážu představit, že bych poslouchal. Jako ne, samozřejmě to nedělám, já to nedělám, protože jako já mám lepší věci jakoby prostě na poslouchání. Jako ale teď tady nejde o to. Teď tady nejde o to. No ale teď se stalo něco, co prostě jako je vážná věc poměrně. Přijde ti taková vážná věc. Tak mám to, mám to.